Čau to lidi, tady je Raymond CZ, je tady i Skeleman, který natáčí. Ahoj! A toto bude nicméně takový vlog, jinak hudbu dám do popisu videa. Skelemana určitě taky, mě taky, že jo, ne. A toto video je takový, no, jakoby vlog, dejme tomu, no, dejme tomu. Takže, chci si promluvit to o tom, že Pepa Smeta, já nevím, jestli ho znáte, je to takovej ten, ahoj, víte co, Minecraft točí. Teď se nám lagla písnička. Pardon, zahubil jsme zpátky. Tak jo, jsme tu zpět. Omlouváme se za to přerušení, ale lagla se nám písnička. Takže prostě mohli slyšet, že se to nestane. A já teda jako jsem docela naštvaný, protože on hned přišel. Koukněte se na Skelemana, teď to taky natáčel. Jenom přišel a hned se vyptával na můj kanál. Jo. Jasně. Můžu dodat? Co? Já jenom chci dodat to, že on sem přišel a že jestli nemůžeme jít ven. A tak. A pak jsme řekli, navrhli, jsem nechtěl být tady. A pak když jsme ukázali jeho kanál, tak on byl rád, ale pak když jsme dali Pepa jeden na jeho kanál, jsme zkusili, tak úplně, ale úplně tam bylo Peppa Pig, ty vole, ještě ve španělštině. Jo, no my jsme si to trochu udělali srandu, ale... Jenom trochu, jo. Ale ne, jako to o to nejde, tak jsme se s ním udělali srandu, ale za to my jsme pustili kanál můj a Zden Davl říkal, že prej jako to neumí natáčet, no takového něco, znáte to. Fajn Asset Candy, schovněte se na můj kanál. A prostě... jako co? On to řekl a hned mi začal vyhrožovat, že mě bude hejtovat, že mi bude dávat dislajky a takovýhle si blbosti. Já to tam trošku už vysmával, jestli nás to neštve. Doufám, že ne, doufám, že mě slyšíte dostatek a... No to jako tak, jako já nevím, co bych jako k tomu měl dodat, já... No tak... Já odmluvu už je večer, já nevím. Víte, on jenom přišel a hned mi začal nadávat. Já jsem si teď v tu chvíli jsem se s ním dělal srandu. Můžete to vidět, jmenuje se to Pepa Sráč. No a trošku jsem mu tam nadával do dva fízly, se jmenuje jeden. Dva fízly v jednou? Jo, dva fízly v jednou jsem mu tam nadával, že se takhle jmenuje. Ale vážně, jestli se teď na to díváš, tak se ti pomlouvám. Pomluvám se ti, ale jestli mě budeš hejtovat, tak jako, tak se s tobou nebavím a tečka. Já to jako nebudu rozebírat, jakože tohle z toho, proba, sakra, šle mě to, tohle z toho. Jo, počkat, já prosím další písničku. A když tak, tamhle má jeho BMXko. Ovšem dvě písnička mám taky do popisu, to už jsem říkal. A jinak prostě, mám tady BMXko, že jo. To jsem ukazoval. No. A tady má i trochu skate. No jo, no, ale tak to už je zase něco jiného. Chtěl jsem vám jenom prostě říct, že tohle z toho mě vážně štve. Jestli tohle se někdo dělá, tak já nic z toho že nemůžu dělat, že jo. Já nic nemůžu dělat, ale tak jako nemám rád takovýhle lidi. Já jako, ne že bych jako neměl rád, ale nemám s nima nervy, nemám. Nemám, vážně nemám, ale Pepa prostě odešel, zavřel dveře, řekl čau. A takový jako trochu, že jako kdyby brečot pomalinku. No, ono mu to bylo taky líto, že jo, ono mu to bylo líto a mě to taky líto. Ale on mi pak vyhrožoval, že nás bude hejtovat. A když jsem mu řekl, hele, tak v pohodě, tohle co, no, už toho ne. A on, ne, prostě budu. A začal prostě jako podfňukávat. A začal Diamonda mlátit. Jo, začal mi prostě mlátit. Já jsem prostě, já jako... Já vím, no tak jsem se z něj udělal srandu, takže v pohodě, takže jsem mu ani nic jako neřekl, že přestávě mlátit, to jsem mu říkal, ale prostě mě začal mlátit tak, že mi dával prostě pěstí, pak mě mlátil ještě lahví, nebo to všem, ale to je tak asi všechno z tohoto videa, loučí se Diamond CZ.
a moje diamantíky. A skeny. Máte to všechno v popisu. Čau. Čau.